Takže čau lidi, zdravím vás Feneku dalšího videa. Je to video ze hry Metin 2 Phoenix. A máme tady speciál za 100 odběrů, za což jsem vám strašně moc vděčný. A myslel jsem si, nebo chtěl jsem udělat teda speciál, nechtěl jsem to dělat v tom stylu jako nějaký youtubeři, který udělají 100 odběrů a natočí speciál, kde mají nějakou challenge, což nenávidím, nebo nějaký prank, což už je ještě horší. Challenge ještě jsou fajn, ale dobře. Takže připravil jsem si tady pro vás Metin 2 Phoenix. S tím, že tohle je oficiální Metin. Ne třeba nějaký privátní, ale tohle je oficiální Metin Slovenska. A my se do toho rovnou pustíme. Ještě jednou teda k těm odběrům. Strašně vám moc děkuju za ně. Jsem hrozně potěšený za takovou dobu. Není to ani měsíc a skoro víc jak 40 odběrů, což je prostě super. Za chvilku bude speciál za 10 000 zhlídnutí, což je taky hodně rychle blíží. Už je to čím dál lepší. Už je více jak 9 000, takže za chvilku bude další. A za co vám chci teda strašně moc poděkovat. Nesmírně moc. Doufám, že to bude takhle i dál. Samozřejmě může i rychleji, co? Ale ne. Uvidíme prostě, jak se vám bude chtít hezky. Jinak tohle povídání už asi natáčím, nebo zkouším už dobrý půl hodiny. Budou půl hodinu už, když už jsem takový trošku nervózní, za což se vám omlouvám, ale prostě z toho odběru je z toho odběru. A můžeme se rovnou do toho pustit, začínám teda úplně od znova, což bude docela hardcore, ale zkusíme to. Jinak Ofik budu hrát samozřejmě, když už z toho dělám speciál, tak samozřejmě budu dělat prostě další videa z tohohle serveru. Jinak co jsem koukal, tak jsem si tady chtěl dát jméno, Fenek.cz byl samozřejmě zabraný. Takže jsem si chtěl dát Feneček, ale bohužel, nevím jak je to možný, když jsem si myslel, že to tak je, tak jsem si myslel, že na Ofiku je, že si můžete tam dávat háčky a takovýhle čárky. Což není. Spletl jsem se, protože na jiných serverech jsem to tak měl a jako bylo to tam. A myslel jsem, že je to i tady, že to okopírovali to. Pokud jste neviděli moje minulý videa, tak to bylo ze Sentinelu a tam jste si právě že mohli dát. A bylo to vlastně okopírovaný Ofik, s tím, že tam měli nějaký výhody, že padaly pruty a takovýhle. Ale víceméně jakoby okopírovaný Ofik. Šerpa tam trvala hodinu, než jste si udělali jedno plátno. Si tak tomu. A prostě šlo to tam všecko rychlejc trošičku, no. Tak. S tím, že pak bych udělal... Nechci předbíhat, ale Sentinel už nehraju, jak jste si mohli všimnout, který mě sledujete díl. Tak bych chtěl udělat, že bych třeba vyměnil tady nějaký věci na Sentinelu. Za nějaký věci sem třeba. Kdo by chtěl, mám tam vážně luxusní věci. Opravdu hodně luxusní. Mám tam nejlepší BSko, co tam je. Na PvP samozřejmě. A takovéhle věci prostě, takže určitě, pokud byste chtěli, tak napište do komentářů. Ale nejsme tady kvůli tomu, jsme tady kvůli speciálu za 100 odběrů. Jsem opravdu hrozně moc potěšený. Doufám, že s tímhle Metinem to dotáhnu hodně daleko. Mám tady už 48 a 46, ale bohužel všechny vykradený. Takže asi tak tomu. Trošičku jsem se už ponaučil, takže nikomu moc věřit nebudu. Takže to, co se mi předtím stalo, už není hezký. Mohl bych třeba o tom udělat video, ale pokud byste chtěli, jak se mi to třeba stalo, nebo tak nějak, jak budete chtít. Jinak šampaňský tady nemám, bohužel, mám tady kofolu. A ještě 2 energiáky na noc, přece jenom už je kolik, 1 hodina myslím, nebo 2 hodiny. Si nejsem jistý, ale myslím, že kolem 2 bude. Takže už jsem trošku vyčerpaný, stěhujeme, takže si chápete, že toho není zrovna málo.
Jsem rád ještě, že do toho stačím natáčet metin. Jiný. Takže máme tady hezky mrnko. Jinak o tomhle metinu vím hodně, protože jsem ho samozřejmě hrál. Jsem ho asi 6 let. No, asi kolem 6. Asi ano. Něco kolem 6 let jsem ho hrál, takže o něm vím docela hodně. Už jakože nepamatuju si nějaký věci, což samozřejmě asi je vidět třeba někdy, ale to nevadí. Se doučím. Jinak co já vím, tak tady je šerpa, že na jedno plátno se teda čeká 3 hodiny. Pokud se nemýlím, ale určitě ne. Takže tohle vím. Mně došly ty. Takže to bude docela jakože celé na prdele. Ježiši. Že já se do nich vůbec pouštěl. Jinak tohle video bych chtěl asi tak 30-40 minut. Nevím. Uvidíme, jak vyjde čas. Když já mám docela jakože času dost, ale přece jenom už bych potom šel spát, že zítra zase stěhujeme a uvidíme. Teď bychom měli dostat přilbu, nebo střevíčky. Nejsem si vůbec teďka jistý. Já tohle na jiných serverech nedělal, že bych tady třeba takhle zabíjel psy. To vůbec. A už vůbec nevím o tom, že jsou divoký psy a jeden hladový divoký pes. To je tady asi nějaká novinka, protože tohle si vážně nepamatuju. Opravdu ne, jo, přelba, super. To nevím. Tohle je asi nějaká novinka. Nebude jich určitě málo. A, S-kový. M-kový, super. Určitě, že Boris tady napíše, že dá paysafe kartu za Yangy a čorky nepsat. Tak asi kdo se nejdřív ozve. Jedno. Už jsme level 3. Jde to vážně pomalu, takže bude to velká sranda. Než jsem si ukous trošku větší, jsou z toho, ale tak uvidíme. Chtělo by to pláště, no. Jak jsem zvyklý, tak i chodit takhle. Nejsem na to vůbec zvyklý. I když upřímně teda budu BPčko. Nechci být BMko, je to tady za něj strašně těžký a strašně by to dlouho trvalo a to nechci. Za auráka je to tady takový lepší, ale potom ty metiny dál už jsou takový těžký bez buvky a takovýhle. Takže to se mi zase nechce aurák. Jak jsem říkal, když tak za ty věci teda bych tady nějaký vyměnil. Nebo bych ještě vyměnil třeba, mám tady 48 a tu 46, jak jsem říkal, vary. Jednoho vara mám mentála a 46 myslím, nebo taky 48, nevím přesně. Tomu bych vám to když tak řekl v nějakém videu. A ta 48 teda je aurák, no. Vykradená samozřejmě, a dal bych to i s e-mailem a takovýhle. To byste se nebáli, ale to je dost k tomuhle. Jak to? Jo, dobrý. Přelba, super. What? Nějaký bug? Dobře, zkusím zabít ještě jednoho. Cože rád bych dostal svoji helmu. Jo. Super. Chvilku to vypadá na level 4. Takže uvidíme. Je to vážně těžký. Co já si pamatuju. No. Uvidíme. Která teďka ještě expit vlastně. No vlastně ono se tady dá sehnat i expák, ale
Myslím, že stál 1 000 000, když jsem to tady ještě hrál, tak... Je to normální? Borec se vás zeptá, jestli je lepší silný tělo na G nebo na P. Neřeknu u Zuřka. Ale... U silného těla? No dobře. Tohle nechápu, ale hej. Nejsme tady o to, abych posuzoval nějaký jiný lidi. Jsme tady u našeho speciálu. Borec, to silný tělo vůbec neráví nájem. K ničemu. Kappa. No, došly alíky. Nevím jakože co teď. Si půjdeme do města a koupíme nějaký, protože... No. Ještě se tam samozřejmě musíme dobelhat nějak, jo, ale... Nevím, co bych tomu ještě dál řekl, to. Už jako... Jsem si toho mluvení teďka dal hodně. Více jak půl hodinu. Takže nevím, no. Plus 0. No nějaký bonusy určitě ne. Ale prodám ho, myslím, že za 10 jangů nebo za 0. A teď vůbec nevím. %75% za chviličku. Kdyby to chtělo pláště, výbavu nějakou. A je to půjde. No asi to jednou podá. Vidíme, no, budu tady hodně rybařit, což si myslím, že se tím dá docela hezky vydělat. Nebo myslím, já to vím, ale ono musí padat rybičky a z toho mušle. Škoda, že to není jak na Sentinelu, že by jste mohli chytit ty mušly. Jsem chytil pomalu všechny, ale... Rybičky ty mi dělají problém, teda. Za chviličku... Budu šterka. Je to vážně hodně pomalu, teda. Tyhle začátky jsou hrozně krutý, no, ale... To už je to takový trošku lepší, no, si myslím, na těch metinech a takhle. Jediný, co nenávidím asi, tak tady bude PHčko. To bude vážně něco. Tady se dělá, myslím, že koňská za jeden den vlastně. Jo. Prvně omlouvám se, že třeba nevím něco, ale... Přece jenom dlouho... Počkej. Se zeptám. Aha, ok. Já jsem třel. Veliký, ale dobře. Nevadí. Když není online, tak není. Jinak tomu. Mluvám se, že třeba něco nevím, ale přece jenom hodně jsem hrál teďka ty priváty, jako byl Ekura, Sentinel a tak mnoho dalších, takže přímě říct, Ofik jsem nehrál 3 roky určitě. Vlastně to, jak mě vykradli, tak už jsem skončil. Myslel jsem si, že na dobro, ale jsem tady zas. Celý já, tyjo. No, šup. Tohle bych mohl dát. A jasně, že dám. To víte, že jo. Chtěl jsem tohle natáčet dřív, ale bohužel mi nevyšel nějak čas. Ještě jsme stěhovali hodně věcí, takže vůbec nebyl čas. Tak, jdeme si teda pro nějaký ty olíky. Jinak teda, co je novinka podle mě, tak nikde to tak asi není podle mě moc jakoby. Tak jsou cháčka, je tady až 6H.
což si myslím, že je vážně úžasný. Jak spojili všechny ty servery, což byl jakoby, myslím, že jakoby Talion, Siona, Elrohir, Ganymede, co to bylo dál? Ještě něco tam bylo. Upřímně nevím už, co to tam bylo. No, tak takový tyhle ty servery na tomhle tom jakoby dali dohromady. Já vím, že už to hodně lidí z vás ví. Myslím, že víceméně všichni, co hrajete třeba mety nebo takhle. Ale jak já to jen tak řeknu, když jste třeba náhodou nevěděli něco nebo tak se to všechno spojilo a teďka tady máte jakoby na výběr jenom jeden server, ale s tím, že už to je drahý, ježišimre. Jo, luk za 0, já to věděl. No s tím, že tady máte jakoby ty nový cháčka, což je super. My teda budeme plnit ty úkoly, protože dostaneme za ně dost. Co málo, jak ty 2000 třeba i dostaneme. Což je někdy super. Takhle ze začátku ty levely chodí docela rychle. Chceš ještě další nějakou? Co, jo, no ty divoký, jo. Uvidíme. Vlastně to nebude to ani tak dlouho, bude další speciál vlastně za těch 10 000 zhlídnutí. Potom bude další speciál za 100 videí. To si nemyslím, že bude nějak brzo, ale přece jenom bude. Už mám nějakých 70 videí. A se zeptám, jestli nemá třeba... Nechci nějak žebrat, ale přece jenom není to zrovna lehký si to tady nějak vydělat na tyhle líky. Než by byla tak hodná. Ne, díky. Se stává. A tak potkáte tady lidi, kteří jsou normální a... Cože to chtěl? Jo. Jasný. Dostanu za to myslím 200 yangů, nebo už jsem dostal? Jo, dostal. Jasně, to víš, jo. Tyhle úkoly si dlouho nepamatuju, nebo vůbec je pomalu nepamatuju tyhle za začátku nějak moc. Ty dál už si trošku pamatuju, ale a nikdy moc nedělal úkoly. Jo, díky. Nevím, já už něco jsem vždycky chtěl. Za 4, ne. Já se potřebuji. Ty vole. Ptáme se, jestli nemá. Myslím, že určitě ne. Ne. Ach jo. Kdyby někdo normální. No. Žádný repryč, takže seru na něj. Jsem teda na H5 a vidíte, tady jsou nějak 3, 4, 5 lidí, což není dost tak nějak málo. Přece jenom jsou nějak kolem 2 hodiny a vidíme. Kdybych byl na H1, tak by to bylo určitě lepší, ale... Co potřebuješ ty vlastně? Ty potřebuješ ten šeřík, ježiš, to nenávidím. To je tak hnusný. Vidíte, jak jsou tady lidi dobrý? Ach jo, ani blbý jalíky vám nedaj. Ty vole, já už píšu jak retard. No, budeme dál. Máme tady tu 5, dojdeme si pro kouzla a půjdeme zase dál.
Vím, že jsem tyhle začátky třeba nemusel točit, že už to všichni určitě znáte, takže vás to určitě nebaví, ale věřte mi, mě to taky nějak teďka nebaví ze začátku, ale chtěl jsem to natočit, protože dělat speciál třeba až za den, za dva se mi nechtělo, jsem chtěl co nejdřív, aby to bylo. Takže asi tak. Naženeme si to tady trošku víc teda. Chtělo by to meč trošičku plus 5, aspoň plus 6, plus 9. No, bude to tady sranda. Všecko naru do inteligence. Potom něco i do životu, ale ta inteligence je teďka přednější. Jasně, ale tady máme penízky moje. Všechny moje. Všecko. Super. Jinak, co já vím, na čem se dá tady vydělávat. Nechci to nějak říkat, pokud ještě jakoby jsem neudělal třeba ten level a takhle. To bych zase udělal třeba díl, až bych byl třeba 30 plus a takovýhle. A dělat tady videa, kde se dá nejlíp třeba jakoby nadropovat nebo něco takového. Tohle. Znám jeden způsob, který se mi docela líbil a osvědčil. Udělat si třeba smrtko plus 6 nebo tak nějak plus 7. Třeba ho vylepšit i na plus 9. Nebo ono stačí blbý FMSko na plus 9 ho dát. Někdy to není třeba nějak zrovna lehký, ale dát ho na plus 9, vytvářet si postavy 20 a z nich vlastně padají plus ty 3 na 3 začárka jakoby, ale jde to jenom do 40. levelu buď do brnka a nebo do zbraně a takhle si protáčet třeba FMSko, no. Jak tomuhle, protože vážně pak vám třeba může padnout nějaká pěkná průmka. Což mě dostává k tomu, že já jsem teďka, není to tak dlouho, to asi 4 hoďky, tak jsem vlastně zkoušel zase hrát Laroxion. Líbila se mi tam průmka v tom půlměsíčním meči, jsem tam měl 37, 10 kritik a ještě něco. A tak jsem to protočil, něco málo mi tam padlo a teď tam mám nějak 36, protože už prachy nebyly a na dropovi jsem nemohl najít heslo, takže jsem tam měl nějakých asi 20 miliard. Což je sakra hodně, ale uvidíme. Teďka asi hodně dostanu, protože je tady 9. Tohle nedám. No, tohle nemám šanci. Takže budeme utíkat. Myslím, že gilotinová čepel za 80. Asi docela pamatuju ty ceny. Buď je to za 80 nebo za 200, ale myslím, že za těch 80 to bude. Jo. Omlouvám se, že takhle hrozně hejbu s tou kamerou, ale už mě bolí prsty, takže nějak trošku hejbu jinak. No. 6 necháme ještě vejít. Děláme si teda tu 5. Ano, půjdeme na 13, takže jo. Si teda napiju ještě. Mám hroznou žízeň. To mluvení je vysilující. Máte půl hodiny mluvení. Máte jak posilování v posilce, máte jak na 2 hodiny. Určitě to tak je. 100% tomu věřím. Je hezký teda, což bylo i na Sentinelu a myslím, že je to i na jiných serverech, že tady máte 2 inventáře, to už bylo dřív, ale máte tady 4. Ze zabíjení polobosu a bosu dostáváte klíče, s kterýma potom vlastně si otevřete, rozšíření inventáře se to jmenuje. A ono vám, pokud budete mít 2, dropnete, automaticky vám se to dá do inventáře a pokud
budete mít 2, tak si můžete otevřít tenhle ten. Pokud budete mít další 2, můžete další a další a další, až můžete mít třeba 4. Což si myslím, že je strašně moc. Sice někdy to třeba je hodně, nevím, nedropoval jsem to nějak, protože na Sentinelu jsem měl jenom myslím, že 1 nebo 2 rozšíření, protože tam jsem na polobosa ani bossa nechodil. Byly prostě podle mě jenom metiny. Asi tak tomu. Takže tady by to mohlo být, myslím, že určitě lepší. Jo, helík, super. Těch penízků, koukněte na to. Pokud jste mými fanoušky a koukáte na moje videa, určitě znám pár lidí, co třeba hrajou se mnou metiny a takovýhle, že třeba i jdou za mnou na metin a takovýhle, pak si třeba i pomáháme. Tak určitě, když tak, pokud chcete, tak přijďte i na ofík. Děláme když tak nějakou partu a budeme třeba potom chodit věž a takhle. Myslím, že to není špatný nápad vůbec. Takhle chodit věž a to mám docela rád. Jsem tady měl vlastně cech, ale o tom zase někdy jindy. Já tady mám ještě vlastně vůvku 75, kterou bych mohl pak využít, ale teďka v tomhle videu ne. Když tak v tom dalším uvidíme. What? Počkat. Se asi nějak nedohodli. No. Dobře. Boris tady, že dá passive kartu za Yangy. A Boris tady píše, že koupí passive kartu. Pěkný. Já možná budu mít passive kartu za 600 nebo za 500, teďka nevím přesně. Ale myslím, že za 600 nebo nějak tak. Takže bych možná, teoreticky, bych mohl něco koupit. Ať to budou Yangy, nebo to bude prostě jenom nějaký pet, nebo něco takového prostě. Vidíme. Děj už tu 5, to je hrozný. Tohle je vážně špatný. 97%. Jo, to mi dá level. Dobré. Sudlice. Tohle je za 200 pade. Za 200 nebo 260. Asi ty ceny ještě víceméně pamatuju všechny to. Já nedělám Ježišmarja. Já nedělám to. Úkoly. Teď jsem si na to vzpomněl. Výcvik, to je od ty 5 samozřejmě. Cvičný úkol, to půjdu za chviličku. Nový parfém to nechci teďka dělat, to nenávidím. Ztráci už jsem byl a biologický rozbor. Omlouvám se. Ten udělám za chviličku. Tak šup, utíkej. No, vypadá na ní. Ale docela mě to zklamalo. Prosím, už odepiš. Alespoň někdo. Tak uvidíme, jestli je to tak opravdu. 120, dobře. Ne, dobře, ale... Ježiši. Tak jsem si docela špatně tipnul. Ty... Zbraně, ale to nevadí. Tak asi nic.
To nevadí. Já nemám zablokovaný, ne? No, je dobrý. To nevím, co mu jde. Je. Takže co si dáme? Samozřejmě VPčko. Do... Takže si tady rozmístíme. Jinak opravdu děkuju moc krát, Monroex. Vážně moc díky. Hodně jsi mi pomohl. Určitě víc jak tam ty 3 nebo 4 lidi. Menší reklama, ale tak jej, kdo nedělá. Ne, vážně, strašně moc díky. Takže tak, 1000 je. Já jsem vlastně zapomněl, že dostanu od něj prachy. To je jedno. To bude teďka chtít něco. Co to bude chtít? Já si myslím, že tu vázu, nebo jak se tomu říká, lahev. Dobře, ježíš, spletl jsem se, no je. Já si myslím ale, že za ty 2000 si koupím ještě jedny tyhle, protože ty budu určitě potřebovat. A já mám jít teda za... Jo, jasný, doručný, za to... Jo. To není ono ještě. Dobré. Ale tohle myslím, že taky dostaneme docela dost peněz. Takže tak. Víte, že tady jsou i normální lidi, takže... Si tak... Ano, 5000. 20 modrých, ježiš, to jsem ani nevěděl. Aho. Peace to money, no. Tak jdem dál. Musíme makat dál. 3 hodnotu útoků, to jo. Wow. Se ještě napiju. By to chtěl 50 expáků nasadit. Pláště a tak dále. Jo. Žerem na to. Jestli si má vůbec cenu dávat brnko, ale tak. Dobře, dáme jí strach. Ale jo, něco víc jim ubírám, ale vážně jenom o něco víc. Myslím, že si to můžu nahnat pomalu celý. Ale pardon, se neprodá moc draho, ale všechny peníze jsou tady cenný. Za začátku je dobrý sbírat úplně všecko. No, vír to zabíjí všecko pomalu. Azurové oblečení od 0, ježišimé. Já potřebuji zabít ještě další. Ale... Si ho zkusím přidat, co to bude chtít. Šup. Ale no tak. Kol dokončen, máme tady štít, ještě bitevní luk, saď ho.
3 obrany, wow. Ježiši, trošičku. Ubereme ho. No, jako jo, je upřímně. Ne, že se o to nestarají, ale sakra. Mohli by vědět, že kolem 2 ráno už je sakra noc. Takže tady nemusí být zrovna světlo. A tak hej, nechci jim nic říkat samozřejmě. Mají tady pravdu. Čiže level 5, skoro 5,5 teda no. Šup. Zabít. Zabijím to dobrý, ne? Myslím, ne. Já už jsem si říkal, jestli jo, nebo ne. Jestli se sudíkej. Jak to, že ne? No, já si myslím. Jo, až od Česky dostanu další, ježišmarja. Jsem úplně ztracený v tom pomalu. No, bude sranda to tady expit. Ještě větší sranda bude dropovat FMSko. Ale tak podle mě to FMSko zase tak špatný nebude, když tady je těch 6. Cháček. A když takhle půjdu třeba ve 2 v noci, tak si myslím, že tady moc lidí nebude. A to třeba jo, třeba se pletu. Nevím. Já jsem tady opravdu dlouho nebyl, takže jak říkám, netuším. Level 6. Budem za chviličku. Šup. Já už jsem docela unavený. Nevím jak vy. Ale stejně to vydám až zítra. Nebo vlastně dneska. Takže uvidíme no. Kolik to vydám. Chci jim to zmenšit, upravit a tak dále. Strašně moc věcí. Takže teďka bych dal teda do té vitality, do jetřeba. A jedeme dál. Nebudem se zastavovat. Asi tohle video za chviličku ukončím, ale přece jenom ještě chviličku určitě tady. Amia. Je to strašný jméno, no, taky. Peníze. Já vím, že se tady strašně dobře XP na jednom to. On je tady sám medvěd. Ups. Dobře, to jsem nepořešil, ale dobře. No to spadlo. Já nevím jak to je. Je to tak vůbec? No je to tak. Se divím. Cože mi to spadlo? Teď za chvilku mi to spadne zase. Pak se tam kouknu a vaše konto bylo připojeno. Už je připojeno. Já už bych se asi pochcel smíchyt tohle. Ne tak. Nový parfém. Jo, my jsme mohli udělat biologa. A víte co? Já zabiju medvěd. Ne, on tady není sám. Já jsem viděl, že jo. Děláme toho biologa. Myslím, že za to dostaneme potom meč plus 6. Branění plus 6. Myslím, že i ten štít plus 6. Já si nejsem jistý teďka. Při mě to vážně dlouho, co jsem to hrál. Ty 3 roky. 2-3 roky to bude, no. Tak, co by si potřeboval? Myslím, že budeš potřebovat ty květy takový. Jasné. Silný, hladový, silný vlak. Jo, to je.
A nevím, co za to dostaneme, ale doufám, že ten meč plus 6. Nebo nedostanu plus 6? Já už nevím. Už je noc. Já už nevím. Nic nevím. Strašný. Co vy tady? Já, jste to oni. Jste to vy. Kluci jedni. Valím celou noc, který jsem zvolený nepad. Wow. Zvolený lidi jsou přece ty nejlepší. No ne? Takže... Jo, je to z nich, takže ještě bych potřeboval 2. Ale ty nevím, jestli tady nejdu, protože tady už nebývají. Jo, hele, jsou tady. A já... Vždycky jsem udělal takový trik, že jsem prostě zabil jenom 2. Takže... A tak hej. Asi teďka to nevíde. A jo, vyšlo to. Ne, nevyšlo. Škoda. Utíkej. Utíkej. Vůbec se nezastavuj. Jdem si s ním psát. Když si chce psát, tak proč ne? Je to tady taky nebo ne? Jak to bylo? Ne, to tady není nic. Ano, super, ještě 4. Ne, ty hadé. Jo, ještě 2. Yes. Teď je budu takovou dobu hledat, já to vím. Klidně i rok. Nevím, co to je jako za otázku se ptát, na jakou stranu se u nás točí záchod. Ale nějak jsem to nezkoušel. Nebo nějak si nevnímám to, takže nevím. To je tak špatná otázka. Tak určitě teďka víte, na co se mě ptát v komentářích. Ach jo, to je tak špatný. Já si myslím, že dostaneme ten meč plus 6, protože nevím, ale já si to myslím prostě. Nebo určitě ho chci, protože přece jenom nějakých kolik to má, 13? Jo, 13 a 15, tak není nic hezkýho. A další biolog, nevím, od kolikátky už to... Uvidíme. Rozkoliket, vem to! Yes! Je zbraň plus 4, já myslel, že plus 6. A tak je to jedno. A ještě něco jsem dostal. Jo, litra, wow. Předtím jsem bral nějakých 20 něco, 80. Super. Ruina 16, ha? Ty vado, dobře, jo. Ty jo, to je super.
A nechci jít. Sramhladový divočák. Tady jsou 3. Tamhle, to nejsou oni, ale to nevadí. Tamhle jsou 3 další. Teď to jde vážně s tím mečem, plus 4, to je úplně... To je slast. Šup, šup. Mko. Yes, wow. Šest, 9. Tak nám bude ještě jeden chybět. Mluvám se, že moc nemluvím, ale jsem vážně vyčerpaný docela, takže udělal bych to tak, že uděláme ještě něco a potom bych to ukončil. Tady jsou ještě tady jeden a asi konec, uvidíme. Vážně jsem hodně unavený. Další video bych udělal třeba ještě dneska, ale jak říkám, uvidíme, jak vyjde čas. Co jsem dostal vlastně? Asi uděláme tu 7. No, tohle už zase tak hezky není. Oni mě chtějí zabít. Nevím jak to, ale já jsem jim nic neudělal teda. Nevím jak vy, ale já jsem mrtvý. No tak. Víte, že mě nechcete zabít. Já vám to vidím. Šup, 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 šup. Šup. Kouknu na mobil, ale mám tady 100, koukám, protože mám to tady celou dobu otevřený. Mě to teda ukazuje z toho odběru. Třeba mým známým, tak to ukazuje třeba o jednoho míň, ale já tady mám 100. Nevím, jak je to možný. Ne, to ne. Šup, šup, šup. Zkusíme? Ježiš, tak to nedám. Ty vole. To je masakr. Tak to si utíkáme. Ty vole, ne! Že nejsem takový blbec. Hej, blbá kamera. Asi jsem mrtvý. Ne, přežil jsem. Neexpne mě někdo do 90. Škoda, že to nemůžu napsat, jo, vážně. Třeba by mě někdo expnul. Super. Díky moc. Dlouhý luk? Ne, složený. No, nejedno. To jsou vážně tak pitomí lidi. Véčko. Ty vole, nevím, jestli vůbec dneska uděláme tu 7.
Jo, vlastně ten čeřík, a na to ti kašlu a nechci nějaký šeřík, ten si ne. Ale beru jim hodně víc teda, s tím mečem. Tak přece jenom je +4, no. Ne. Ti do prdele. A jaká bych je možná i dal, bych se vážně snažil. Jakože tyhle by nebyly nějak extra velký problém, ale... No dobře. Tímhle asi skončíme. Ránu prstem. Teďka dávat nebudu. Kolik mi to zvedne? 0,6%. Takže to tady ukončíme. Ne! Mami! Pomoc! Šup! To ukončím co nejdřív. Vím, že jsem mohl mluvit trošku víc, ale jak už jsem říkal hodněkrát teďka za tu dobu, co natáčím, tak jsem unavený a už jsem se docela dost vykecal za tu půl hodinu. Takže asi tak. Takže strašně moc vám teda děkuju ještě jednou za těch 100 odběrů. Vážně je to super. Snad to půjde takhle dál. Uvidíme se teda u jiných videí, u dalších z tohohle metinu. Protože tenhle metin teďka určitě jakoby měnit nebudu, to ne. Takže chci co největší tady udělat. Potom třeba pomáhat chodit ty věže a takovýhle. Určitě, proč ne. Takže určitě dejte like, dejte nějaký komentář, dejte odběr, pokud ještě nemáte na tomhle kanále. A to je asi tak všechno, takže strašně moc vám ještě jednou děkuju. A u dalších videí čau čau.